Výborně. Stálu vezmu ošetřit a je to. A našli jste stopy? No, psalo se tam, že se královna vrátí, že šla na nákup. Bez ironie, Nalo. Dobrá, psalo se tam, že se vrátí, ale za delší dobu. Že se ztratila, nebo prostě nějaký blbosti se tam psalo. Ano, fakt se tam něco takového psalo. Vůbec jsme to nepochopili. Ale prý se nemáme bát. To rukopis její. Takže tak. A všichni už jdem domů. Richard, jdeme. Spát, holky. Tak my jdem taky. V pořádku. Dalilo. Stalo. A tady to je konec první série, tak se těšte na druhou sérii, takže